Dneska jsme se ve Vrchlabí potkali s Hankou Doležalovou, bývalou vrcholovou českou sportovkyní. Bohužel před 3 lety se stal nešťastný pád na mistrovství světa v orientačním závodě horských kol, s ním poranění páteře a invalidní vozík. Nicméně Hanka na sport nezanevřela a věnuje se mu i nadále. Ahoj Hanko. Ahoj. Hani, jak se vlastně změnily tvoje cíle od té doby, co se stal ten nešťastný pád? Já to nevnímám tak, že by se moje cíle nějak radikálně změnily. Před tím úrazem jsem studovala a k tomu jsem sportovala a vlastně o to samé se snažím i teďka studovat a sportovat. Ty se tomu sportu věnuješ i teď vlastně hodně aktivně. Jaký sporty vlastně všechny děláš? Tak například v létě jezdím na handbajku, což je kolo na ruční pohon. A teďka v zimě lyžuju na monosky a i na běžkách. Já jsem tě dneska ráno viděla na obou, na monosky, na běžkách. Přišlo mi, že obě ti jde úplně báječně. Co z toho tě baví víc? Co z toho děláš radši? Já dělám ráda oboje, protože se to hezky doplňuje. Na běžkách je ta vlastní fyzická aktivita, to, že se člověk vlastní silou musí dostat někam z místa na místo, podívá se vlastně trošku po okolí. No a sjezdovky ty jsou hodně podobné lyžování zdraví. No a co tvoje nějaký studijní cíle? Já studuji manažerský obor, který bych ráda dokončila a zároveň se pohlížím po navazujícím magisterském studiu a už teďka během té školy bych ráda nebo snažím se získat praktické zkušenosti formou nějakých stáží a ráda bych se zúčastnila i zahraničního studia. Já jsem slyšela, že tě je blízká Kanada. No, líbilo by se mi podívat se do Kanady, ať už teda na sjezdovky nebo celkově. Kde vlastně bereš sílu, kde bereš motivaci, energii, všechny ty sportovní výkony podávat? Mě motivuje každá nově zvládnutá dovednost, každá nově zvládnutá věc, ať už to na začátku bylo to, že jsem si sama poprvé dokázala oblíknout kalhoty, anebo že teďka si jedu na monosky černou sjezdovku. Nebo dokonce skokánky. Tak občas se přihodí i to. Tak možná závěrem měla by si nějakou radu od srdce, nějakou radu, co tobě pomohlo zvládnout tuhle těžkou situaci? Je to těžký, ale snažit se přemýšlet nad tím, co můžu a dělat to, co můžu a neplýtvat energií přemýšlením nad tím, co nemůžu, co nejde, hledat ty pozitivní věci. Super, Hani, děkuji moc. Já jsem hrozně ráda, že jsi na nás udělala dneska čas a přeju ti hodně úspěchů, jak studijních, tak sportovních a doufám, že se ti bude dobře dařit. Díky.